a vítám se dalšího videa a dneska se jdeme zahrát Doors. La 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 jsem dostal ten Proč? Škoda, já jsem chtěl manek. Škoda. Halo. Křivdíky znamenají money. Nevidím. Ne, do prd. Shit. Bez to korunek. Oh my god. Money. Aha, to který bude dvakrát dokonce. Já se budu čekat. Tam bude ten výteček? Není. Škoda. Co to bylo? Jak mi to odrazilo? What the fuck? On už ani nemá rush? Svůj jumpscare a mě jenom odhodil do prdele. What the fuck? Tak asi to Doors se nějak vylepšilo. Lidi. Nebo já nevím. Ale jako tak já se hodně pojebal. Bylo se ještě jasný. Škoda. Šmejda. Nic lidi. Tak jdeme ještě jednou. To bude asi jako už do 20 minut. Doufám, že mi pomůže. Doufám, že mi YouTube povolí, aby jsem měl dlouhý videa, jako třeba, aby se to měl třeba, jakoby, já jsem chtěl někdy si udělat stream. No nic lidi, jdeme na to. Znovu.
Nevím, a kdybyste chtěli třeba další video z Robloxu, tak mi napište do komentářů. Protože mě jako to zatím baví. Halo, je tu někdo? Mane, už ze začátku. Díkes. Ale já se říkal, že proč tam není jako ráž. On mi nějak přijíždí nějak v 10 nebo v 3, mi posledně přijel, nebo i ambush mi přijel v jedničce už. Ne, ve 2. Děkuji. Ty vole, po začátku to je goldu. Bezva. Ty seš hajslík. Jak už dlouho natáčím? 6 minut? To je málo docela. Svíčka. Proč to není třeba svítilno? To vole, moc to seká. Prosím, ať je tam truhla a není to na zámek. Bez vás skříň. To jsem fakt potřeboval. To vole, on si to nějak sekal. Děkuji. Já jsem to čekal. Haló, kdo tam je? Po vydlabaný manem, víte? S to manem. Díkes. Dělej, svíť. Třeba mi. No tak ta svíčky jsou hovno. Nikdy už nechci svíčku. Já to vidím, ale chci tady prohledat, asi tady není třeba krucifix, protože jenom jsem ho tady měl. Tak on mi to proběhlo do očí a teďka jsem se oslapil. Chvilku. Bliky blik začíná. To prdele, já mám 20 baterie. Lidi, tak asi to za chvilku ukončím. Protože já ještě potřebuji natáhnout dech a ještě se nabít telefon. Ale teďko bych měl být tady raš než v 13. Já už chci ukončit to video. Vidíš. Tohle to video chci ukončit. Protože já potřebuji normálně už chcát. Tady otevřu tady dveře. Ještě jednou umřu a potom no to kašlu. Chci umřít. Díky, kámo. Já už chci rovnou teď umřít, protože já potřebuji na ten záchod. Ty voko, proč? A já udělám i zítra fyzio reakci. Ne, šperhák. Je, šperhák. Kašlu na to lidi už.
Lidi čus, já musím mít čus.